jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Věřím Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován, umřel, pohřben jest, sestoupil do pekel, třetího dne stal z mrtvých, stoupil na nebesa, sedí po pravici u Boha Otce Všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé, věřím Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, kterého věříme. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, kterého doufáme. Svatá Marie, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, kterého milujeme. Svatá Marie, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní v hodinu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, který z mrtvých vstal. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami
a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Boží, rodná hodinu smrti. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Boží, rodná Žíže, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které Tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jenci na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, který na nebe vstoupil. Svatá Maria, Boží, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Boží, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Boží, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, rodná Žíže, nyní hodinu smrti. Zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, rodná Žíže, nyní v hodinu smrti našeho. Zdráva s Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš.
Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní vždycky a na věky věků, amen. Pane Ježíši, odpusti nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jenci na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, který nám Ducha Svatého seslal. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosí za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami
a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které Tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jenci na nebesích, posvěce jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezměš, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš, který Tě, Pane, do nebe vzal. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Boží, prosazná nyní v hodinu smrti. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné. Zdravás, Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše,
zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jen si na nebesích, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který tě v nebi korunoval. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Boží, zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, rozhodná činíme, nyní hodinu. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, rozhodná činíme, nyní hodinu. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Zdravas Královno, Matko milosrdenství, živote sladkosti a náděje našemu zdrava. Tobě voláme vyhnání synové Evy, tobě vzdycháme lkajíce a plačíce v tomto slzavém údolí. A proto, porodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše,
požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž, o milostivá, o přívětivá, o přesladká Pano Maria, oroduj za nás, královno posvátného růžence, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. Modleme se, Bože, tvůj jednorozený Syn, nám svým životem, smrtí a zmrtvých vstání získal věčnou spásu. Dej nám, prosíme, když po svátném růženci blahoslavené Paní Marie o těchto tajemstvích rozjímáme, ať také podle nich žijeme a dosáhneme toho, co slibují skrze Krista, našeho Pána. Amen. Oroduj za nás, svatý Josefe, na svých zaslíbeních. Modleme se k tobě, svatý Josefe, přicházíme ve své tísni, když jsme vzývali o pomoc tvou přesvatou snoupenku, žádáme s důvěrou i od tebe ochranu. Pro lásku, která tě pojila s neposprněnou Panou a Bohorodičkou, a pro otcovskou lásku, kterou si objímáš Ježíše, pokorně prosíme. Slédni milostivě na dědictví, které si Ježíš Kristus získal svou krví, a přispívej nám v našich potřebách svou mocnou přínuhou. Starostlivý strážce svaté rodiny, opatruj vyvolený lid Ježíše Krista. Odvrať od nás, laskavý Otče, všechnu nákazu bludu a mravní zkaženosti. Náš mocný ochránce, milostivě nám z nebe pomáhej v tomto boji s mocnostmi temna a jako jsi kdysi vysvobodil Ježíše nebezpečí života, tak nyní braň církev Boží proti úkladu nepřátel a proti všemu protivenství. Nás pak všechny ustavičně obraňuj, abychom podle tvého příkladu a s tvou pomocí svatě žili, zbožně zemřeli a dosáhli věčné blaženosti v nebesích. Amen. Odpočinutí věčné dej všem zemřelým, Pane, a světlo věčné a tím svítí a odpočinou v pokoji. Amen. Modlitba za děti, které půjdou prvnímu svatému přijímání. Pane Ježíši, už za krátký čas se s tebou naše děti poprvé setkají ve svatém přijímání. Pomáhej jim, aby se co nejlépe na tento okamžik připravili. Dej jim sílu a svou pomocí přemáhají každý hřích a dělají co nejvíce dobrých skutků. Žehnej také jejich rodičům a příbuzným, aby jim dávali dobrý příklad živé víry a obětavé lásky. Amen. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vestejší dej nám dnes a odpusti nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého. Amen. Zdravos Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Modleme se za svatého Otce, za biskupy, za kněze, za otce Zdeňka, anděle Boží, strážce můj,
Raď vždycky být ochránce můj, mě vždycky veď a napravuj, ke všemu dobrému mě zbuzuj, cnostem svatý mě vyučuj, ať jsem tak živ, jak chce Bůh můj, tělo svět ďábla přemáhám, na tvá vnuknutí pozor dávám, a tak s tebou ve spojení, ať vytrvám do skonání, po smrti pak v nebi věčně, chválím Boha ustavičně. Amen. A za nás, za všechny, pod ochranu tvou se utíkáme, svatá Boží Rodičko, neodmítej naše prosby v našich potřebách, ale ode všeho nebezpečí, vysvobodi nás vždycky, Pano slavná a požehnaná, Paní naše, prostřednice naše, orodovnice naše, usina nám smilování vypros, Synu svému nás doporuč, Synu svému nás doprovoď. Od božským dítkem máti, Pane, vyslyš modlitbu naši, Thank you.
našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Vítám vás všechny na této mši svaté. Prožíváme slavnost seslání Ducha svatého. Opět přicházíme, abychom Pánu Bohu poděkovali za všechny jeho milosti, kterými nás zahrnuje. A abychom také od něj načerpali. Proto litujme hříchu a prosme Pána Boha za odpuštění. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Začalo šířit tvé evangelium. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení ze skutků apoštolů. Nastal den letnic a všichni byli společně pohromadě. Najednou se ozval z nebe hukot, jako když se přižene silný vítr a naplnil celý dům, kde se zdržovali. Ukázali se jim jazyky jako z ohně, rozdělil se a nad každým z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem svatým a začali mluvit cizími jazyky, jak jim duch vnukal, aby promlouvali. V Jeruzalémě bydleli zbožní lidé ze všech možných národů pod nebem. Když se tento zvuk ozval, hodně lidí se zběhlo a byli ohromeni, protože každý z nich je slyšel, jak jim mluví jeho vlastní řečí. Žasli, divili se a říkali,
Či se to tak mluví? Nejsou to všichni Galilejci? Jak to tedy, že každý z nás slyší svou vlastní mateřštinu? My, Pátrové, Médové, Elamité, obyvatelé Mezopotánie, Judska a Kapadokie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a libyjského kraje u Kyrény, my, kteří jsme připutovali z Říma, Židé i proselité, Kréťané i Arabové, slyšíme, jak našimi jazyky hlásejí velké Boží skutky. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Na večer prvního dne v týdnu přišel Ježíš tam, kde byli učedníci. Ze strachu před Židy měli dveře zavřeny. Stanul mezi nimi a řekl, pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal ruce a bok. Když učedníci viděli Pána, zaradovali se. Znovu jim řekl, pokoj vám. Jako Otec poslal mne, tak i já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim, přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Asi už mám nějakou dobu za sebou druhé očkování, tak proto si dovolím sundat tu roušku, ale kdybyste se mě báli, že jste mě 100 let neviděli bez roušky, tak si klidně zase nasadí. Máme slavnost seslání Ducha Svatého. Je to den, kdy vznikla církev. První čtení ze Skutků apoštolů hovoří o té události. Do té doby se báli. Byli zavřeni, ale zároveň se připravovali na seslání pomocníka, Ducha Utěšitele, toho, který jim připomene všechno to, co říkal Pán Ježíš. A tak potom, co byli vyzbrojeni moci z výsosti, tak jdou a hlásají radostnou zvěst. Jsou posvěceni. Žalm 104. hovoří také o Duchu Svatém, o tom, jak Bůh činí, působí už při stvořitelském díle. A za to máme Boha chválit, o tom je také ten žálm. Druhé čtení tam hovoří, že ten, kdo je pokřtěn, je naplněn Duchem Svatým. Také zvláště je se to umocňuje ve svátosti věřmování. Tady byla na výběr dvě druhá čtení. Tam v tom druhém, kdyby se četlo, tak je ovoce Ducha Svatého. Když máme zahrádkáře, tady spolu zahrádkářů také v Nivnici, nebo něco pěstujete na zahradě, nebo v humnu, tak víte, že člověk musí mít velikou trpělivost. To není dneska zasadím a zítra jdu sklízet. Je to jenom v nějakých pohádkách. A se musí čekat někdy dlouhou dobu, kdy přijde to ovoce. A my, když otevíráme své nitro Pánu Bohu, tak Pán Bůh působí, dává vzrůst, tak jak v přírodě ty pupeny, pak květy, pak pomalu dozrává dlouhou dobu ovoce. A také to ovoce Ducha Svatého se až později ukáže. Je jim láska, chtít pro druhého dobro. To je podstata lásky, to vždycky těm chudávým snoubencům zdůrazňuji, když tady sedí nebo klečí, tady bývají při svatbě klekátko židle. Tak jim říkám, opravdová láska. Se nesmíte brát ve stavu zamilovanosti, to jsou růžové brýle, ale opravdová láska chce na prvním místě dobro pro druhého. Až na druhém místě se ptám, co já z toho budu mít, když si druhého vezmu. Chtít pouze dobro. Radost a pokoj. Vnitřní pokoj, který může dát jedině Bůh. Nikdo a nic. A zvláště v těžkostech. Když prožíváme těžkosti, tak s větším klidem, pokojem snášíme. Ty těžkosti, jak jsou to různé starosti, různé křivdy, problémy, které zaviní druzí lidé, anebo také různé nemoci. Zhovývavost, vlídnost, dobrota. Jsou takové slovácké vlastnosti. Se to tak říká. Víte, že já nepocházím ze Slovácka a tady jsme tak teoreticky jsem slyšel tady o tomto území a vždycky se ale říkalo. Zhovývavost, vlídnost, dobrota, také pohostinnost ještě. Tak vypadají paní faráři velmi pohostí, co přijali pohostinství, že? Také, ale já se můžu vymluvit, že čekám stále toho kaplana, že? Tak to je něco jiného.
Mnohokrát, když se díváme třeba do té kartografické části nebo rozdělení tadyhle naší republiky, tak vidíme Sudety. To je 1/3 území podél státních hranic. Tam mám trvalý pobyt. Včera jeden pán byl v šoku, že Svitavy jsou Sudety ještě, však je to hluboké vnitrozemí. Říká, to bylo veliké území. Pak jsou tu Čehuni, Češi, to je ten kmen vedle, je, ale tak jako je tolerujeme. A potom jsou to na Moravě, že? Tady Moravané, tak se to dělí na Hanou, ohorodná hanácká zem. Ty mají zase takovou povahu, než se rozhoupou, a pak to stojí za to. Takový kliďásci. Jsem tam působil 2 roky, tak to mohu konstatovat, že v Přerově. Ale máme tam své špiony tady ze Slovácka dosazené i na Hané. Potom máme Valachy, že? My jsme Valaši jedna rodina, že? To jsou zase tam kamsi na tu stranu. Pak je tady toto, co patří k tomu, jak to bylo řečeno, zhovíbavost, vlídnost, dobrota, pohostinnost. Že? Tak nevím, jestli jsem na něco nezapomněl, tak jsou tady takový ty menšiny, Slováci, tady se přistěhují občas, ale tak se tady říkalo vždycky to Slovácko, že je takové. Tady na tom Slovácku a je částečně Valašsku je hodně pobožený kraj. A mnohokrát já to vidívám, že to je úměrná souvislost. Prakticky žitá víra, nebo to, co předali víru rodiče a my se to snažíme žít s tím praktickým životem člověka. Vlídnost, dobrota, věrnost také. Tichost, zdrženlivost, to jsou plody. My to na sobě nevidíme, ty plody. To je jak na stromě, kdyby se sám strom díval, tak sám nevidí. Ale člověk, který stojí před stromem, předtím tak vidí, že je obsypán strom plody. My to sám na sobě nebudeme vidět, ale Bůh nás proměňuje. Evangelium hovoří o ustanovení svaté zpovědi. Máme v písmu svaté, Pán Ježíš posvětil apoštoly a ve skutcích apoštolů tam máme za modlitby vzkládali ruce na své nástupce. To je kněžské svěcení, také biskupské a jáhenské. Takto se předává moc z apoštolů na jejich nástupce a až do dnešní doby tato moc svěcení, takzvaná apoštolská posloupnost. A vidíme to zvláště z té svátosti smíření. Tam Duch Svatý vymazává tu vinu. Tak to ustanovil Pán Ježíš. To nejde, jak jeden člověk říká, můžeme si dělat, co chceme, však budeme litovat, Pán Bůh odpustí. Jasně ustanovil formu odpuštění. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. To je ta posloupnost svěcení. Také. A tam je samozřejmě podmínku lítost, chtít se napravit. Tam velmi Duch Svatý smazává tu vinu z duše člověka ve chvíli rozehřešení. Nedávno jsem mluvil s jedním psychologem, zase říkal to, co občas říkají psychologové. Nás psychologi si vymysleli lidé, protože přestali chodit ke zpovědi. A Max Kašparu, ten psychiatr, oficiálně nejvzdělanější člověk České republiky, má hodně doktorátu, ví, o čem hovoří, tak když hovoří u svaté zpovědi, tak to velmi zdůrazňuje, jak je to důležitá svátost. Že Duch Svatý opravdu uzdravuje duši, ale i minulost člověka. A sám říká, psycholog ten rozebere tu duši. To jako když rozebírají děti rádi nějaké přístroje doma, že? Budík. Já se podívám, co tomu je, že počítač je to rozbitý, tak to rozebere, pak rodiče omdlévají. To je, psycholog taky rozebere duši, ale nedá odpuštění, smazání viny. Poskládá to možná zpět, ale ta vina zůstává stále. Duch Svatý působí v životě člověka, když uděláme druhému radost také. Někdy se stalo určitě, když byste přemýšleli, tak také někoho jste potkali, s někým jste se bavili, něco jste řekli, a on pak přišel a řekl, toto přesně jsem potřeboval slyšet, co jsi říkal. Ani už nevíte, že jste to řekli, ani nevíte, proč jste to říkali.
povzbudili jste, pomohli jste. To, že se snažíme mít druhé rádi a odpouštět, k tomu dostáváme sílu od Ducha Svatého. Ke službě druhým poznáváme, jak máme sloužit, jaké máme mít povolání. Že se snažíme modlit za druhé, čerpat od Boha. Tak to všelijak působí Duch Svatý. Už jsem kolikrát říkal, že i mě občas řeknou lidé, abych třeba něco se za ně pomodlil, řeknu, pomodlíme se sami. Když jsem ve svaté zpovědi, tam za mnou pak přišla paní, tak říkala, vy jste mě dal za pokání anděl páně, že za bratrance, se vám to kdysi říkal. Říkala, já nevím to, nevím, jako že jsem to. Si představte, já jsem se to domodlila, v tu chvíli, když jsem se domodlila, umíral, a když jsem se domodlila, tak mě zavolali, že zemřel. Já ani nevím, že jsem to takto dál, to běžně nedávám, jo, za bratrance, to vám za rodinu obecně. Nebo kolikrát lidé něco potřebují slyšet, jdou třeba na mši svatou, jsou jenom tak hosté, jsou na svatbě, na křtu, na pořbu a slyší přesně to, co oni potřebovali slyšet. A přitom pan farář mluvil pohřební kázání, že, co by tam, tak jsou tam povzbudivá slova také občas. Takže skrze nás působí také Bůh, Duch Svatý, který nás žene, povzbuzuje, pomáhat druhým, vydávat svědectví, hlásat svým životem evangelium. Ale Bůh může působit, když se mu vnitřně otevíráme, když otevíráme své srdce a vpouštíme, zveme Boha do svého nitra. Před chvílí jsme měli první svaté přijímání v Korytné, tak to bylo pěkné, ke cti a slávě Boží. Tam bylo lidu, tam bylo Nivničanů, já hledím, kdo tam má všechno rodiny. Radši to zapírají, že? Nevím, to jsou taková ta hašteření o hogálech a tak, že? Ale tak se máte rádi. Já jsem jako císař, který má dvě království, korytňanské a nivničanské. Tadyhle, tak to vždycky to spojuju v jednu rodinu, tady dětí Božích. Tak tam také bylo krásné a i takto skrze ty děti Bůh bude působit v jejich rodinách. Bůh vám žehnej, nás posiluj a veď Duchem Svatým. Amen. Nyní vyznáme víru. Thank you.
apoštoly svými dary, vyprošujme tyto dary církvi i světu, Bože Duchu svatý. Obdař darem moudrosti hlasatele evangelia, prosíme tě, vyslyš nás. Naplň darem upřímné zbožnosti všechny pokřtěné, prosíme tě, vyslyš nás. Osvěcuj darem rozumu ty, kteří vládnou, prosíme tě, vyslyš nás. Dej bázlivým dar síly, aby přes všechny překážky plnili Boží vůli, prosíme tě, vyslyš nás. Posiluj nás darem bázně Boží, abychom se ve světě nebáli ničeho, kromě hříchu. Prosíme tě, vyslyš nás. Popřej našim zemřelým věčnou slávu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme také za sebe navzájem, abychom své nitro otevírali Bohu, aby skrze nás mohl působit. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme také za všechny, kterým jsme slíbili modlitbu, za všechny, kteří prožívají jakékoliv těžkosti, také za naše nemocné, také za ty, kteří jakkoliv pomáhají druhým, ať jsou to lékaři, zdravotníci, hasiči, dobrovolní, policisté, vojáci, také za všechny v první linii, jsou to třeba i učitelé, nebo také prodavači, prodavačky i ostatní, také za děti, které se chystají k prvnímu přijímání i k biřmování mládež, také za všechny, zvláště v této době vysokoškoláky, maturanty, ať všichni čerpají sílu, moudrost a důvěru Pána Boha. Prosíme tě, vyslyš nás. A prosme také na úmysl této mše svaté za zemřelé rodiče Kapsovi, zemřelou rodinu, duše počistci a Boží požehnání pro živou rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože Duchu svatý, zahrnuješ člověka nesmírným bohatstvím, které si ani neuvědomuje. Dej, ať dokážeme v plné míře čerpat z tvých darů, které nám zasloužil Ježíš Kristus, jenž s Bohem Otcem a s tebou žije a kraluje na věky věků. Sesíláš svého svatého ducha. V něm dáváš své církvi život. V něm tě lidé nacházejí. V něm tě vyznávají všechny národy a jazyky. A tak se ve světě šíří radost ze vzkříšení a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají.
Svatý v písmu svatém je zobrazován jako holubice sestupující. Teď, co jsme zpívali svatý, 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 tak to zpívali v anděle, když Boží majestát sestupoval na zem. Vpravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha, také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna, obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit a v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veď k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem, jeho pomocnými biskupy Antonínem a Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení, a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Zvláště na zesnulé rodiče Kapsovi a zemřelou rodinu a duše počistci. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií. Svým snoubencem svatým Josefem a Ludmilou patrony tohoto roku rodiny, s tvými apoštoly, se svatými anděli strážnými, archandělem Michaelem, s dnešním patronem svatým Janem Křtitelem, de Sanctis a se všemi spravedlivými od počátku světa tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Nyní modlitbu Páně se pomodleme za sebe navzájem, abychom stále více se otevírali Bohu, aby nás mohl naplňovat svými dary, také za děti, které se připravují k prvnímu přijímání, a také ještě máme ty neobyřmované díky koronaviru, tak také za ně a Bůh vidí do našich srdcí. Pomodleme se i za poděkování, za dobro, které od Boha přijímáme, a také za ty naše těžkosti, starosti, jak nás naučil Pán Ježíš Kristus. Amen.
smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ti naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje, zdravíme se uklonou kromě členů domácnosti. Se mohu podívat do očí.
se pomodlili, že je neděle modlitbu duchovního svatého přijímání. Spojení třeba s těmi, kteří nemohou dojít do kostela po svaté přijímání, můžeme ji obětovat také za dílo duchovní i hmotné naší farnosti. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, věřím, že jsi pravdivě a skutečně nejsvětější svátosti přítomen jako Bůh a člověk. Věřím, že mě miluješ. Také já chci tebe dokonale milovat, ale co mohu, Pane, bez tebe? Ty jsi, Bože, má síla. Toužím po tobě. A protože tě právě nyní nepřijímám v oltářní svátosti, prosím, přijď ke mně aspoň duchovně a učini si u mě příbytek. Pane, zůstaň se mnou a nedopusť, abych se od tebe odloučil. Amen. Modleme se. Bože, ty štědře rozdáváš církvi své dary. Dej, ať to, co jsme od tebe přijali, nepřijde naší vinou na zmar, aby v nás milost Ducha Svatého neustále rostla a duchovní pokrm, aby nám prospíval k dosažení spásy skrze Krista našeho Pána. Amen. Můžete se posadit na ohlášky. Tak už vidíte, že tady se otevřely dveře, takže tento východ také už funguje. Ta boční kaple také tam můžete sedět. Tady ráno bylo úplně narváno, tadyhle bylo hodně také lidí, tak myslím, že pak také využili ten vchod. Sbírka je na církevní školy, Pán Bůh zaplať dnes ve 12 hodin, za chviličku budu tady křtít miminko. Teďka i ostatní kněží říkali, že opravdu přibylo hodně hlášených křtů, za včerejšek 3, předevčírem 2, minulou sobotu 5, takový boom. Takže tadyhle proto je těch křtů všelijakých. Takže dnes ve 12 hodin. Dnes v 18.30 jste zváni na majovou pobožnost. Zítra je památka Panny Marie Matky Církve. V 18.30 za zemřelého Václava a Marii Tomancovi za duše v očistci. Protože Pán Bůh si na věčnost povolal mého komotra, jedu ho pochovat, jedu velikou dálku, tak tady nestihnu se vrátit na náboženství. Takže třetí třída a devátá třída nebudou mít zítra výuku náboženství. Učitelé vám to měli asi také takto vzkázat. Víte to, jo, děti? Jo, že zítra není a devátáci také. Jenom zítra to platí, ano. Tam a večerní mši svatou, nevím, jestli budu stíhat, tak když taky bude sloužit, kdybych nestíhal pan kaplan z Uherského Brodu tadyhle. V úterý je památka svatého Bédy ctihodného kněze a učitele církve. V 17 hodin v úterý bude putovní májová pobožnost, od kostela se bude vycházet. Tak jste srdečně zváni. Ve středu je svátek nebo památka svatého Filipa Neriho kněze. Je znám velkým smyslem pro humor, protože kdo si měl kdysi takový názor, že kněz by měl být velmi vážný, že by se měl spíš jenom mračit na lidi, no tak to teda nevím, to by bylo asi takové hodně náročné. A Filip Neri měl veliký smysl pro humor. V 18 hodin ve středu bude formační setkání dětí a rodičů, které se chystají na první svaté přijímání a bude na faře. A v 18.30 májová pobožnost ve středu. Ve čtvrtek svátek Ježíše Krista nejvyššího a věčného kněze. V 18.30 za zemřelého Bohumila Chovance, zemřelého syna Pavla s prosbou Paní Marii o vyprošení u Boha daru zdraví pro živou rodinu. V pátek je svatého Emila, jsou zvláště zvány děti a mládež na mši. Od 8 do 10 adorace a zpovídání, v 18 hodin za zemřelou Věru Výmolovu, živou a zemřelou rodinu. V sobotu sobotní památka Panny Marie. V 7 hodin za zemřelé rodiče Vaculovi, Dvořáčkovi a Hulcké a za boží požehnání pro živou rodinu a v 10 hodin udělení svátosti křtu. Příští neděli je slavnost nejsvětější Trojice.
Bude zde ráno v 7.30 mše svatá za živou a zemřelou rodinu Slezákovu, Andrýskovu, Mudrákovu a za duše počistci. A hrubá nebude, protože je mše svatá u kaple Trojice. Ve 14.30 bude vycházet procesí od kostela, kdo jsou z jedné domácnosti, mohou být u sebe, jinak držte rozestupy. A v 15 hodin mše svatá za poutníky ke kapli a jejich dobrodince. Jsem pozval mého duchovního rádce, pana faráře, tadyhle z Boršiců v Letnice, má zároveň 25 let kněžství. Tak vypadáte, jak budu, uvidíte, jak budu vypadat, až budu mít 25 let kněžství. Takže takto jsem ho pozval, si ho velmi vážím, je to velmi moudrý člověk, si vážím jeho rad. Takže v 15 hodin jste tam zváni a v 17 hodin tam bude svátostné požehnání a litanie k nejsvětější Trojici, tam v kapli. Zítra tedy není náboženství, příští neděli v rámci přípravy na pouť k Trojici mají sraz muži z dolního konce v 9.30 na faře a muži z horního konce v 10 hodin u kaple nejsvětější Trojice. Děkujeme. A pokud můžete, si doneste nějak, prosím, stoličky, židličky nebo trůny, něco si doneste, na čem se dá sedět, nebo klidně deku si můžete vzít, takovou piknik deku, tam i na zemi se dá sedět. A Kája přijede Smetana, tak říká, že by tam tak možná vyvezli nějaké lavice, ale nevím, jak to tam bude, protože blízko sebe můžou sedět pouze členové domácnosti. Tak proto ten rozestup. A nebude obžerstvení, jak už jsem říkal. Ústu Vlka dáli Pán Bůh, až za týden pozveme, pípu také necháme doma. Chystáme další vinici Páně. Můžete zavzpomínat a podělit se s námi o své příběhy, které jste prožili se svými tatínky, dědečky. Máme rok svatého Josefa, který je patronem rodiny a mužského vzoru v rodině. Děkujeme za spolupráci. To, že už jsme to jednou hlásili, to byl takový rozjezdy pro hvězdy, že tam ze začátku, tak tam jsme zatím neměli moc toho, nebo de facto nic, tak prosím se podělte, nebojte se a věřím, že jsou mužští vzorové, nebo vzory také i v naší farnosti, nebo třeba v Korytné, nebo odjinud, kde nás posloucháte. Přífarní tábor bude 2. a 6.8. Můžete ještě do konce května dávat přihlášky. Děkujeme, se těšíme. A ještě v Korytné bude ve středu mše svatá v 17 hodin místo 17.30 a příští neděli je tam možnost návštěvy té kapličky u cesty, ta je nejsvětější Trojice, od 10 do 12 hodin. Děkujeme. Děkujeme všem, kteří jakoliv přispěli ke slavnosti prvního svatého přijímání v Korytné, rodičům, příbuzným, ostatním farníkům. Děkujeme za vedení májových pobožností. Snad je to všechno. Jak jsem říkal, už jsem byl dvakrát očkován, jsem byl jako první kněz děkanátu. I pan děkan byl v šoku, to ani já jsem nebyl, tak jsem mu chtěl říct si, kdyby ses lépe učil. Ale mlčetí zlato. Tak v humoru. Jsem tam byl s osmdesátníky, nebo lidmi kolem osmdesátky očkován. Tady i s jednou naší farnicí, ona to ví, tak jsem vám říkal, zdraví vrstevníky, mě hleděli. A jsem říkal, vypadám dobře, je na těch 80. Tak ale to pochopili snad, doufám. Tak vám přijde krásný den, požehnaný a přijměte požehnání. A modlíme se za děti, které se chystají k prvnímu přijímání. Pán s vámi. Napřímlovo Panny Marie, vašich patronů, také andělů strážných i archanděla Michaela, patronů tohoto roku rodiny svaté Ludmily a Josefa i dnešního patrona svatého Jana Křtitele de Rossi, požehnej vás i vaše blízké, zvláště všechny naše nemocné, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Pohodíky. Ještě jsem chtěl, že už budeme opravovat pergolu, jsem byl na policii a žádal jsem, aby nám konečně dali do ruky to vyhotovení, takže oficiální verze, jsme si to nezapálili, jak tam, kde si bylo, ale příčina vzniku požáru neznámá. Tady mě to dovezli autem, myslím ve čtvrtek nebo v pátek. Jsem tam viděl paní Jahodovou, ještě dvě dámy, jak tam
konverzovali s policisty, tak jsem na ně volal, už vás chytli, že? Ale nakonec je pustili, protože jsem se přimluvil. Dobrý myšlení církve i zasti, že